Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska to bude zase video v rámci letošního Halloweenu, nebo respektive, já tomu říkám takový strašidelný týden. A tady tyto videa vychází teďka od nějakého 29. října až teda do toho 2. A dneska se podíváme opět na záhadné zmizení a bude to záhadné zmizení na Halloween, nebo teda ono proběhlo spíš 1. listopadu, ale pořád to spadá jakoby do té doby toho Halloweenu víceméně. A bude to teda trošku kratší video, samozřejmě to zmizení není vyřešené. I tak doufám, že se vám video bude líbit a už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Christina Lynn Bastien učila 1. a 2. ročníky angličtinu na střední škole a pracovala na získání magisterského titulu a také šetřila peníze na nákup vlastního domu. Bylo jí 34 let. Asi 10 let před jejím zmizením jí byla diagnostikována bipolární porucha. Na tuto poruchu brala léky. To, že poměrně dost přibrala, připisovala právě tomu, že brala tyto léky a pár měsíců před svým zmizením je se svolením lékaře přestala brát. Zpočátku to vypadalo, že se jí daří a řekla, že jí Bůh uzdravil. Christina byla naposledy viděna v Apple Valley 1. listopadu 2015. Měla zůstat přes noc u kamarádky, ale došlo tam ke konfliktu. A o 12:45 ráno z domu své kamarádky odešla i se svým malým bílým psem, který měl být křížencem maltézáka a pudla. Pes se jmenoval Cocoa. Christine nechala hodně svých věcí v domě své kamarádky, a to včetně peněženky, dokladu a brýlí, přestože brýle potřebovala, aby viděla. Tu samou noc kalifornská dálniční hlídka našla některé Christiny věci poblíž silnice číslo 247 v Johnson Valley v Kalifornii. Později téhož rána byl její stříbrný dvoudveřový pick-up Dodge Ram 1500, který vlastnila jen týden, nalezen opuštěný poblíž Valley View Road 29 Palms Highway v Morongo Valley v Kalifornii. Na obou stranách měl promáčkliny a škrábance, jako by se v něm někdo proháněl drsným pouštním terénem. Žena z Apple Valley našla Cocoa poblíž křižovatky Bear Valley Road a Highway 1. listopadu, takže ve stejný den, kdy Christine zmizela a vzala ji sebou domů. Potom Fenku vyfotila a její fotku vložila na web o ztracených a nalezených zvířatech, kde ji poznala kamarádka matky Christine. Řekla to své rodině, která ženu kontaktovala a ověřila, že pes, kterého našla, skutečně patřil Christine. Rodina a přátelé ale byli samozřejmě zaneprázdněni hledáním samotné Christine, takže Cocoa nechali zatím ní péči té paní. 11. listopadu někdo našel na polní cestě poblíž Bear Valley Road a Central Road batoh obsahující Christiny věci. Pro hledání zbytku oblasti už ale žádné další důkazy nepřineslo. Několik dní předtím, než zmizela, však lidem řekla, že se někdo vloupal do jejího bytu na Laguna Road v Apple Valley. Po vloupání se začala chovat paranoidně a nevyrovnaně a bála se zůstat sama v bytě. Takže si zbalila nějaké věci a přespávala u přátel a rodiny. Taky vytáhla SIM kartu z telefonu. Poté telefon rozbila a hned před zmizením jela z Apple Valley do Phoenixu v Arizoně a zpět asi 700 mil. Mluvila se svým švagrem a řekla, že už nechce být Christinou Bastien a chce zmizet. Byla hluboce zadlužená ze studentských půjček a zvažovala, že si dá v práci pauzu. Takže se mohla rozhodnout, co se sebou. Její rodina věří, že se možná rozhodla odejít ze svého života, ale kvůli její duševní nemoci a protože pro ně není typické, že by odešla bez varování, mají samozřejmě strach o její bezpečnost. Rodina mimo jiné uvádí i to, že Christinu baví psát smyšlené příběhy a je oddanou křesťankou. Její případ zatím zůstává nevyřešen. Abych řekla pravdu, ta skutečnost, že byla zadlužená a že mluvila o tom, že by chtěla zmizet. Tam to teda bylo tak nějak jakože v úvozovkách, ale je dost možný, že ona to nejspíš myslela vážně. Tak mě to vede k myšlence, že je možný, že se rozhodla ze svého života odejít a začít někde jinde nový život. No a pokud by to tak bylo, tak se jí to očividně podařilo, protože ji do dneška přece nikdo nenašel. Takže je možný, že žije pod jinou identitou někde jinde, protože prostě toho už měla dost a možná nějaká hádka s kamarádkou byla poslední kapkou, nebo to byl možná promyšlený čin, těžko říct. Potom se zbavila svých věcí i pejska, protože se možná bála, že třeba podle pejska by ji mohli poznat a odešla.
To je jedna možnost. Druhá možnost je ta, že byla nějakým způsobem psychicky nevyrovnaná, což bych se ani nedivila, protože jednak měla tu bipolární poruchu, což samozřejmě problém je. Na druhou stranu, pokud jí doktor dovolil vysadit prášky, tak je možný, že tu poruchu měla už celkem nějak dobře zaléčenou, ale to ještě neznamená, že se jí ta porucha nemůže nějakým způsobem vrátit. A ještě když k tomu přičtu to, že jí údajně měl někdo vykrást byt, tak ono, i když nemáte žádnou poruchu a stane se vám něco takového, tak z toho můžete mít trauma a může se vám i nějaká porucha rozjet. A v tomto případě bych se nedivila, kdyby se jí tady po tomto zážitku ta porucha třeba vrátila nebo se jí rozjelo něco dalšího, protože takovýhle zážitek vás ovlivní vždycky. Poslední možností je to, že by jí někdo mohl ublížit, potom by se zbavil věcí, psa by nechal někde venku. Tomu by zase možná nasvědčovalo to, že od té kamarádky odešla v noci a v noci tedy mohla potkat nějakou pochybnou existenci nebo ji mohl někdo zbalit do auta a tak dále. I to je možný, ale je škoda, že k tomu případu tak málo informací, protože já jsem vlastně nenašla nic moc dalšího než tady to, co jsem vám řekla. Většinou jsem toho našla spíš míň než víc. A nevím o tom, že by tady vyloženě byly nějaké teorie nebo nějaké důkazy toho, že by tam byla nějaká podezřelá osoba, někdo, kdo jí teda mohl ublížit. Možná jsem jen špatně hledala, těžko říct, ale prostě nic takového jsem nenašla. A myslím si, že i ta policie tady nejvíc operuje s tím, že ona buď utekla, a nebo že se jí něco stalo, že se jí třeba stala nehoda, mohlo jí srazit auto, mohla někam spadnout, mohla si sama sáhnout na život a tak dále. No to už by bylo pro toto video všechno, já vám děkuji za zhlédnutí. Pokud k tomu máte vlastní teorii nebo jakoukoliv připomínku, tak samozřejmě tu můžete zanechat komentář. A jinak klasicky, pokud se vám video líbilo, budu ráda, když mi na něj dáte like, budu ráda, když to video budete třeba sdílet, taky budu ráda, když mi dáte odběr, i to je vlastně forma podpory pro mě. A pro vás je to zase dobrý v tom, že vám bude chodit upozornění, když vydám nový video a tím pádem žádný nový video neprošvihnete. No a taky bych vás jinak chtěla ještě pozvat na svůj Instagram, kde jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed, takže pokud máte Instagram a ještě mě tam nesledujete, tak určitě se tam stavte. A to už je všechno, přeji krásný Halloween / dušičky, užijte si strašidelnou atmosféru a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.